21. února uplyne 5 let od zavraždění slovenského investigativního novináře Jána Kuciaka a jeho snoubenky Martiny Kušnírové, které otřáslo nejen Slovenskem. U příležitosti tohoto tragického výročí vstupuje do kin dánský koprodukční dokument Kuciak, vražda novináře, v režii amerického novináře Matta Sarneckyho. Jedna z jeho hlavních protagonistek, Jánova blízká spolupracovnice, ředitelka a zakladatelka Investigace.cz Pavla Holcová, je hostem DVTV. Dobrý den. Díky za pozvání. Já jsem na 100% přesvědčená, že vraždu Jána Kuciaka si objednal Marián Kočner. Jan Kuciak wrote extensively about his economic criminal activity. Lebo velmi píšeš o velmi zlých lidí a já se velmi bojím o teba. Ale můžete si být jistý, že začnem se vám osobně se začnem pán Kuciak speciálně venovať. A to je vražka? No lebo vám to hovorím, pokojně vám to hovorím, začnem sa venovať speciálně vám, vašej osobe, vašej matke, vašmu osobi a vašim súrode. Ako náhle zistí. Jsou už všechna chapadla, téhle chobotnice rozpletená? Ne, naopak se ještě víc zamotávají. V čem? Myslím si, že na Slovensku začala probíhat reálně nějaká revoluce bez nějakého dramatizování nebo přehánění. A došla do nějakého stádia, ale vlastně ten chaos, který nastal po té, co vlastně byla zvolena nová vláda, která nebyla schopná se domluvit, nebyla schopná udržet tu koalici, do toho válka, do toho covid, a tak vlastně se to zaseklo někde mezi. Nedá se říct, že pojďme to udělat pořádně, ale všichni cítili, že je potřeba to udělat rychle. A tím pádem samotné žaloby, nebo to, jak jsou napsány, samotné důkazní materiály, jak jsou podávány, prozatím se neděje to, že by ustály u soudu. Skýtá naději alespoň to, že ten proces se rozběhl? Těch procesů se tam rozběhlo několik. Samozřejmě v některých ohledech to skýtá naději. Například i v případě vraždy Jána Kuciaka a Martiny Kušnírové. Vlastně teď probíhá obnovený soudní spor, kdy Marián Kočner znovu vlastně si prochází celým tím soudním procesem. Nicméně, co se týká nějaké opravdu hluboké reformy justice, o tom se, myslím, zatím nedá úplně mluvit. Ten proces očisty podle všeho běží. Kam dospěl, to je věc druhá. Je alespoň přesně zmapováno, proč musel Ján Kuciak zemřít a kdo si skutečně jeho vraždu objednal, protože vrahové za mřížemi jsou. Za mřížemi jsou lidé, kteří vraždu zorganizovali a zmáčkli vlastně tu spoušť. Za mřížemi vlastně jsou i lidé, kteří jsou hlavní podezřelí z toho, že vraždu objednali. Nicméně oba sedí za nějaké jiné, nesedí kvůli kauze Kuciak. Alena Žužová sedí kvůli tomu, že byla odsouzena na 21 let za vraždu někoho jiného, starosty Hurbanova. Marián Kočner sedí za finanční podvody. V dokumentu k důkazům proti Marianu Kočnerovi, pokud jde o vraždu Jána Kuciaka, říkáte toto. I believe Slovak society is absolutely convinced that Marián Kočner did it. There's huge public pressure. There's huge media pressure. There are political pressures. I believe 100% Kočner is guilty. But if I would totally detach myself from the case, and if I would be totally honest, I don't think there's enough evidence to send someone to prison for a lifetime. Kočner byl také vinně zproštěn, soud neskončil případ vraždy Jána Kuciaka a Martiny Kušnírové, byl tedy sloučen s přípravou vražd slovenských prokurátorů. Ten původní zprošťující rozsudek Mariana Kočnera z loňského září totiž zpochybňoval výpověď svědka spolupracujícího obviněného. Objevily se tedy nové důkazy, které by ho mohly
V případě vraždy Jána Kuciaka dovést k odpovědnosti? Ten případ je teď daleko silnější, protože se tam ukazuje nějaký vzorec přemýšlení, jednání. Marián Kočner plánoval vraždu tehdy vlastně právníka, dnes prokurátora Daniela Lipšice plus dalších dvou prokurátorů Maroše Žilinky a Petra Šufliarského. A najednou bylo vidět, že jsou to stejní lidé, kteří vlastně v tomto případě, kdy šlo o přípravu vražd, říkali o tom, jak jeli sledovat to místo, jak jeli na obhlídku, jak byli najati k tomu, aby vraždili, a všichni přiznali tu vinu. A oni samozřejmě, oni nevěděli, kdo přesně je najal, ale u nikoho jiného nebyla tak silná motivace, jako u Mariána Kočnera, právě tyto tři prokurátory, ale i Jána Kuciaka umlčet. Vážení diváci, rozhovor, jehož část jste viděli, mohl vzniknout jen díky našim předplatitelům. Můžete se jimi stát i vy a sledovat rozhovory v plné délce, poslouchat podcasty nebo číst naše rozhovory v elektronickém časopisu. Podpořte nás a vyberte si svou odměnu na www.podporujudvtv.cz. Děkujeme.